můžou slyšet, co si právě říkáte, jakože jau, sakra ty chuligáne, a tak dále, a tak, au, sakra ty chuligáne, jeden pekelnej. Nazdar, lidi, tady Nekaši a vítejte u hry Battlewit Remastered. Už jste někdy potkali takovou tu hru, která vypadala strašně Lidl, že jste si říkali, tohle programoval někdo, protože se v úterý večer nudil. Ale potom jste ji začali hrát a začala být fakt dobrá. Začala mít fakt velkou hloubku a začala být doslova návyková a lepší než některé hry, které hrajete a mají ultra dobrou grafiku. No a já si myslím, že to je přesně případ téhle z té hry. Battlebit Remaster je totiž něco jako Battlefield nebo Call of Duty nebo cokoliv z těch velkých her, ale s Lidl grafikou. A musím říct, že já zkoušel jsem teďko hrát jednu hru a velice mile mě překvapila. Tahle hra obsahuje totiž strašně velkou škálu zbraní a hratelnost podobnou opravdu těm 3Ačkovým titulům. Nepůjdeme na střelnici, ale zkusíme si rychlou hru a zkusíme si třeba 127 na 127. Tady vidíte, že 64 versus 64 a ještě 32. A tuhle tu hru fakt hraje hodně lidí. Až překvapivě, tahle hra teď dostává docela dost velkou popularitu. A myslím si, že je to docela zajímavý koncept. Mít prostě takovouhle jednoduchou grafiku s fakt dobrou hratelností. Tak jo, po připojení nás to klasicky hodí do takového světa. A já jsem zkoušel předtím 32 na 32. A to byla taková ta klasická hra. Ale tady 127 na 127 lidí? To je docela dobrý brutus. Jinak, tady si můžeme dole vybrat, co budeme za povolání, útočník, doktor, mechanik, podpora nebo odstřelovač, každý samozřejmě má svůj účel, ale tady, mrkejte na tohleto, vybavení, tady si můžeme vybrat, zatím mám odemčený jenom AKčko a M4, já si vezmu tu M4, ale můžete si na to dávat fakt cokoliv, tady si fakt můžete odemknout potom strašně moc věcí, boční zaměřovač, boční úchytka, podhlavněvá úchytka, kamufláž, zásobník, hlaveň, Kamile! A to není všechno, jo. Tady těch zbraní je fakt strašně moc. Potom tady máte sekundárky, máte tady první pomoc, tu si teda moc nevylepšíte, ale dejme tomu. Potom primární výbava, antipersonel mina. Sekundární výbava, tady máte krumpáč a kladivo, takže můžete hrát Minecraft prostě tady v tom. Ale máte třeba tady grappling hook. Hej, už jenom tohleto, když na to koukáte, tak je hrozně deep. Tady máte granáty, světlice a další věci. Já to každopádně nechám stokový, protože zatím nemám odemčeno skoro nic. A mimochodem, každý to povolání, tam má ty zbraně svoje, že jo? Ani jsme se nedostali do snajperek a tak dále, takže chápem se. Je to opravdu hluboká hra s opravdu širokou škálou personifikacelitelnosti. To není slovo. Dobře. Ale pojďme se už podívat do hry, jak se to hraje. Tak, tady vidíte, že grafika je naprosto Minecraftová. Nebo spíš to přirovnal k Unturned, protože ono to fakt vypadá jako Unturned. Ono to jako úplně přesně vypadá jako Unturned. Ale hratelností, ovladatelností, to je naprostý brutus, to se ovládá fakt dobře. Já jsem byl mega extrémně překvapený. Tak já si dokonce můžu sednout, nastoupit do vozidla. Ečko podržet. Zapneme motor a jedeme! Ty bláho, útok! Dobře, já se teď vůbec nesoustředím na ten objektiv, ale užívám si hru. Tady je dokonce vrtulník. OK. Dobře, musím teda říct, že ta mapa, kde bylo... Ježiš, počkej, sorry. Kde bylo 32 lidí, tak byla příjemnější, protože jste se hnedka potkali. Ale tady si zase musíte dávat větší pozor na to, aby vás nezabili. Ale obojí má něco do sebe. To... Teď si nejsem jistý, jestli to byl náš nebo ne. Naši mají nad sebou takovou šipečku většinou. Tak, ale mrkejte na ty šipky, kolik je tady hráčů aktivních. To je naprosto hustý. To je naprosto hustý tohle, to vážení přátelé. Já se... Pokusím tady někoho najít, ale doufám, že nepřátelé zabrali cíl F. Fka do chatu, vážím přátelé, napište nějaká Fka do komentářů. Já doufám, že tahle hra chytne trošku více popularity. Co to je? Zásobník? A že se rozšíří, protože já bych si tohle reálně uměl představit. Protože většina lidí, a podle mě i vy, když jste tohle viděli, první okamžik je zahry, jste si řekli, co to sakra je, to je další Lidl hra. Ale ne, já jsem jako reálně přesvědčený, že tohle to má opravdu kvality CSK, Battlefieldu, Call of Duty. A rád bych viděl, kdyby se tahle hra dostala na podobnou úroveň. Kdyby se třeba konaly nějaký esportovní šampionáty v téhle hře.
ty prdele v téhle té mapě. Ježíš Maria. No, nevím, jestli si úplně zastřílíme takhle na tuhle tu vzdálenost. Au, zdráme. Ok, musím si tady začupit. Dobře. Ty vláho, už jenom, že to hraje prostě 300 lidí. Počkat, plavu. Ponor, hlavu, dělej. Makej. Dobře, a ještě jsem ani neprozkoumal všechny úrovně téhle z té hry. Každopádně expíte tady, vylepšujete potom svoji postavu. Pryč. Asistence, dobře. Dostáváte XPčka a potom si předpokládám, můžete odemykat nějaký ty lepší zbraně, lepší vybavení a čím víc toho odemknete, tím lépe se vám potom daří. A ježišmarja. No, každopádně sejmuli mě a tady v téhle hře máte ještě možnost, že přijde doktor, zvedne vás, oživí vás, nebo vlastně, myslím si, že zvednout vás může kdokoliv, oživit vás může jenom doktor, ale neznamená to smrt. Neznamená to vůbec smrt, ale protože tady poblíž teď žádný doktor asi nebude, tak já to jdu vzdát, vážení přátelé, umírám, neplačte, já se vrátím jako Terminátor. No a zkusíme si zahrát třeba za doktora, co mi na to, nebo za mechanika? Já nevím, co to obnáší, ale počkat, mohli bychom zkusit třeba snipera, odstřelovače. Tady hráč právě bojuje a vypadá to, že někdo umřel, takže musíme počkat, než zemře. Budeme je spektátovat, můžeme se podívat na to, jo, jo, takhle až, aha, to je dobrý, mrkejte na to, jak je obrovská tahle ta mapa, a tady můžeme sledovat, co se děje, tady ty čáry znamenají nejspíš kam kdo míří, jasně, vypadá to tak, a my tady vyloženě můžeme sledovat celou tu bitvu, jak právě teďko probíhá, mně by se hrozně líbilo, ty bláho, tady ty lidi zakempený nahoře, snajpři, ok, a můžu se nějak vtělit do něj? Tohle smut kamera, blablabla, hej ty dvě. Jasně, když na ní kliknu, tak ono se to hejbe samo, ale ty blaho, to je hustý, to se mi mega líbí. Dobře, ale nebudeme tady koukat na bitvu, já se přepnu do jiného módu, těch 32 na 32, protože tam je ta akce přeci jenom trošku svěžnější a hned se s váma uvidím. Tak jo, vážení přátelé, jsme tady, 32 versus 32, no a mimochodem, tahle hra má ještě jednu další vychytávku, a to je voice chat. Voice chat je něco, co je, dejme tomu, běžný v těchto těch hrách, ale tady je voice chat po smrti. Můžete tady normálně komunikovat pomocí voice chatu, ale je tady i funkce, kterou si můžete zapnout či vypnout, já ji mám vypnutou teda, že potom, co umřete, tak váš mikrofon se spustí a ostatní můžou slyšet, co si právě říkáte, jakože jau, sakra ty chuligáne, a tak dále, au, sakra ty chuligáne, jeden pekelný. Kámo, zvedni mě, seš doktor, že jo? No dobrý. To je přesně ono, vaši přátelé. Můžete slyšet, co si právě myslí ten, kterého jste sejmuli. Mně se to líbí. A mimochodem, tahle ta zničitelnost, tady jsme viděli, že právě teďko se tady zničila půlka téhle z té budovy. To je naprosto hustý, ježišmarja, někdo mě léčí, já jsem úplně rozstřílený na kaši. A v tom je krása téhle hry. Vážení přátelé, nemělo by to sloužit k tomu, abyste si nadávali, nebo jakože říkali, ty chuligáne, jeden pekelnej. Ty blaho, to je hustý, to se mi mega líbí tohle to. Kámoš nebo nekámoš? To byl nekámoš, ok. Ale spíše k tomu, aby se prostě v přátelském duchu sdíleli ty emoce z toho, že právě někdo nad váma vyzrál. A já opravdu doufám, že nejsem slyšet. Každopádně líbí se mi tenhle ten aspekt téhle té hry. Vážení přátelé, nemám tady nahráno nějak extrémně moc a nejsem nejlepším hráčem FPS her. Vlastně prakticky jakože moc nehraju FPS hry. Děkuji, že jsi mě zachránil! Tak, ale ta hratelnost je fakt příjemná, je to fakt hra, která se hraje velice příjemně, to ovládání je skvělý a je krásně plynulá, myslím si, že i díky ty grafice bude třeba možná i pro lidi, kteří mají slabší počítač, mnohem snadněji utáhnout takovouhle hru a myslím si, že to je super. Není teda zdarma, bohužel, ale zároveň myslím si, že nestojí ani zdaleka to, co ty tříáčkový tituly a myslím si, že to je dobře. Myslím si, že to je správná cesta k tomu. Teď mi tady někdo sejme do hlavy určitě. Ježišmarja, zdráme. Správná cesta k tomu, aby se tahle hra stala velice oblíbenou. Mrkejte na tu oblohu, když já se tady kochám a neměl bych, ale
fakt se mi to líbí, vypadá to jako Untrend, hraje se to jako Call of Duty a má to kvality Battlefieldu, nebo Call of Duty, je to možná i lepší. Fakt jako, ta hloubka, která tady v téhle hře je, čus. Yes. Ah! Tohle se mi líbí, vážení přátelé, že prostě vyskočíte na někoho, sestřelíte ho a on zakvičí. Tak, zároveň se mi tady ukázalo, že mám nějaký nový vybavení, takže tady jsem si odemkl nový zaměřovač a odemkl jsem si z Red Dotu na Reflex. OK, dobře. A mohli bychom možná... Ale jo, nechám si asi tu M-ku. A jo, já tady nemůžu ještě mířit, ale až poběhnu kousek do toho pole, tak zamířím. Yes, to vypadá dobře. Líbí se mi to, úplně mám chuť tady trávit hodiny a hodiny svého času na to, abych odemkl všechno vybavení, abych byl ten nejlepší z nejlepších, pozbíral všechny pokémony a zachránil princeznu Zeldu nebo tak nějak. Bum, tu máš, chuligáne. Takže pokud máte rádi tenhle ten typ her, tenhle ten žánr her a pokud máte rádi kompetitivní střílečky, což je vlastně channel, je vlastně her. Tak určitě dejte téhle hře šanci, nebo minimálně si třeba najděte nějaký další videa a ověřte si u někoho třeba, kdo to umí líp než já, jestli tahle hra za to stojí, a nebo si ji prostě přijďte zkusit. Já bych řekl, že někdy můžeme zahrát třeba společně na streamu a že by to mohlo být opravdu, ale opravdu dost zajímavý. A nebo si můžete přijít zahrát Minecraft, vážení přátelé, tohle je hustý. OK, na rozdíl od toho, že ve Fortniteu stavíte, tak tady prostě ničíte. Tohle je dobrý, to se mi mega líbí. A už jenom tím, že tady jsou opravdu i různý vozidla. Mám tady nějakou pistoli? Jo, dobrý. Hej, to je fakt dobrý, ta pistole je velice plynulá. Ty blaho, nice. Tak se dá dělat jako strašně moc věcí. A je to fakt hustý. Já si myslím, že si cestu k téhle hře najde. Let's go! Bom, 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 bom. Dostali jsme ho. Jašešmarja, teď dostali nás. Nevadí, každopádně, já si myslím, že to by pro ukázku z téhle hry stačilo. Co na to říkáte? Napište mi do komentářů. A jestli to zkusíte, užívejte. Užívejte. Já se s váma každopádně pro tohle video loučím. A možná se nevidíme v této hře naposledy. Mějte se zatím krásně a čau čau.